Já jsem nedávno napsal článek, když vyšla malá revize rámcových vzdělávacích programů pro základní vzdělávání, tak jsem napsal takový článek, na čem opravdu záleží. A vypíchl jsem tam několik principů, které já považuji za důležité. A možná, že ty principy, které vám teď ukážu, jsou možná částečně odpovědí tady na tyhle ty otázky, jak... Uh je tady, já jsem teda vybral 10 základních principů, nevím do jaké míry to teď tady celý rozebírat, ale aspoň minimálně zmíním něco. Uh. V podstatě opravdu to, co je důležité, je zajistit pomocí hybridního modelu spravedlivý přístup ke vzdělávání. A určitě to, v té závorce máte ten anglický výraz equity, který je právě o té spravedlnosti. Určitě znáte ten případ, ten příběh, jak stojí tři chlapci u plotu a chtějí se dívat na fotbal. A uh, my, aby jsme jim teda to umožnili, tak každýmu dáme bedínku. Že vtip je v tom, že ten, který je úplně vlevo, tu bedínku nepotřebuje, protože je dostatečně vysoký. Ale ten, co je úplně napravo potřebuje, ty bedínky dvě. Jo, tak tímhle tím obrázkem jsem vám chtěl naznačit, že ta spravedlnost je někde jinde než ta rovnost. My se vlastně snažíme tím spravedlivým přístupem, tím hybridním modelem, tím, že jim poskytneme vedle prezenčního modelu i ten online model, to prostředí a ty, a ty řekněme, ten obsah personalizovaný pro ně, tak, jim, tak můžeme se k tomu spravedlivému přístupu daleko víc dostat. Co se týká toho, jak oni pracují v těch týmech, jestli pracují, jako jestli kooperují nebo kolaborují, to je zase vlastně by dva termíny, jde o to, jakým způsobem v tom týmu pracují, jestli jsou tam víc za toho jednotlivce, který pracuje každý sám, nebo nějak pracují na té aktivitě společně, na tom Taky záleží, jestli jsou vůbec schopni jako spolupracovat v tom týmu a jak to, jestli, umí, jestli umíme komunikovat, nejenom jestli ti žáci umí komunikovat, ale jestli umíme komunikovat i v rámci mezi učiteli, jestli umí komunikovat vedení k těm učitelům, jestli umíme komunikovat s rodiči. Jo. Ta komunikace je tady všesměrná a je to alfa, omega všeho. Vlastně, když něco selhává, tak většinou je to tím, že selhává ta komunikace. A pak jsou to samozřejmě digitální gramotnost, informatické myšlení. E, dost často zapomínáme na e, sociálně emoční e, učení. E, to je jako nějaká dovednost, kdy vlastně opravdu je to o nějakým sebeuvědomění si a, O tom, o tom, jestli se umíme sami řídit, jo? jestli jsme zodpovědní za, za svoje rozhodování, uh, jestli máme nějaké vztahové dovednosti, sociální uvědomění. To jsou věci, které možná málo učíme nebo, nebo nevíme jak. A, a to je zase další princip, který je důležitý, uh, aby, si, aby si studenti osvojili. A zase ten hybridní model by v tom mohl nějak pomoci. Uh, digitální občanství, digitální wellbing a propojování a sdílení jsou vlastně další ty principy toho, že my vlastně používáme, že mám, bychom měli se naučit, když to řeknu stručně, opravdu jako používat ty technologie správně a pomocí nich být schopni myslet i na zdraví a, a na, dal, na další souvislosti. Na to propojování a sdílení je samozřejmě jeden z těch principů, který tady uvádím, který jde především za učiteli a za to, že uh, si vzájemně sdílíme to co, to, co používáme. že Mnohdy já, já dneska mám, mám obavu, že u nás ve škole, nevíme, co kdo používá a že, že, si to, že si to málo sdílíme. My budeme začínat tím, že se sejdeme s předsedy komisí a budeme si sdílet, jaké nástroje jsme nad tím základem používali, co si z toho přeneseme dál a tak dál, abychom se nějak propojovali. Tak já se omlouvám, trošku jsem to vzal tady stručně, ale vlastně tohle jsou nějaké principy za mě, na kterých záleží a dole zase 3. března jsem napsal článek, kde máte tyhle ty principy ještě rozšířené o další a každý ten princip máte, máte na něho odkaz na samostatný článek, který se mu věnuje do detailu.